OK, takže čau, vítejte u našeho dalšího Let's Play ze hry Outlast, tentokrát s pořadovým číslem 2. Je tady se mnou Venik. Čau, a je tu se mnou Saty, který čau. to uvádí a taky hraje. Jo, dneska to hraju já, takže to bude stát za to konečně a tady Venik se bude akorát tak maximálně lekat. No. Štrapný. Mě úplně vyřídil. Dobrý, takže pokračujeme, kde jsme skončili. Protože tady mám nějaký dokumenty. Předtím si vlastně hrál, že jo, a umřel si. Jo. Tím jsme skončili. Tady si to pamatuju, no, ale... Šli jsme tudy. Šel jsi tudy, v podstatě. Šel jsem tudy. Jo. Zase na to musím přijít trošku. Tak mě nehejtujte lidi. Já vás taky nebudu hejtovat. Za co by se hejtoval? Za to, že mě hejtujou. Klasika. Klasika, no. OK, tak jdem na to. OK, ten cápek tady asi ještě zde nebude, že jo? Neměl by tady být, ale nikdy nevíš. Hele, radši půjdem, když si to dobře pamatuju, tak jo, tady jsou jedny dveře, tady jsou druhé dveře. Jestli tam bych měl jít a otevřu tu gas station nebo gas pump. No, a nechce. Jo, tady si... Teď to, že jo, tady jsme taky byli. Jasně. Tak, to si schovej. Aha. Ty vole, dochází baterka. To nevadí. Ještě jí tam mrcá dost, nebo prostě dost. Jde to. Akorát bych potřeboval trošku volume. Jo, je ono. Už je tady? Podívám se. Už je buďkučák, ty jo. Pojď bombardáku. Ono to asi není, že jo, když máš jakoby to vidění, tak prostě tě nevidí. Asi ne, no. Protože to máš v té kameře. To už bys měl si všimnout, hele. Ty vole, já jsem se leh. Odešel do nebe. Haha. No, běžně. No a Magor. Teď jak, že? Ale tady normálně vylezu asi. Tam... Jako ta tma se mi vůbec nelíbí, abych pravdu řekl. Jo, ztratím jim baterku, že jo. Aha. Kde je ten pan Bukvičák? Spíš kdybys měl tu druhou místnost, jo. Ta druhá místnost je tamhle, ne? Ne, o tamto jsme přišli. Myslím. Ty král. Druhý. Čím se sprintuje, já nevím, čím se sprintuje. Král. Tady asi do té místnosti, no. Ne, do téhle, no. Ty vole, skoj se. Já to zvládl, ty vole. Ale šel si do špatné místnosti, že? To nevadí, já jsem se snažil zdrhnout, tak počkej, tak asi vypním. Ale ty jsme musí jít do té druhé místnosti. Hele, já nebudu, ty běží za mnou a já budu asi otvírat dveře, že jo? Ne. Takhle by to nešlo, brácho, takhle by to nešlo. Ty píďu. Tak na to. Tak jo. Jenže už zase nevím, kde byla ta druhá místnost. To byla tady doleva. Co to sakra? Co to je do píči? Tohle schovej se, kámo. To něčeho mydlil, ne? Tyjo, nebo já to nechám? Ale to bylo jak nějaký prostě zemětřesení. Nebojím se. No já se bojím docela. No bojím se taky, že jo, to je jasné. To je buzerant. To nebyl! A já ještě žiju. Kde? No, jsi mrtvý. Ty král. Já se lek jak svině. Já vůbec nevěděl, ty jo. Asi jo? Mám husí kůži, ty jo. Tak tohle ne, ty vole, tohle ne. Jo, připravíme svítilnu. Ale on prostě chodí pořád mezi těma dveřma, že jo? Já hlavně jsem úplně nezorientovaný, takže jako já nevím kam přesně jít. A tady jsou jedny dveře a tady ty jsou druhé dveře. No, tak on nemusel otevřít. Protože vyjdeš tady, no jasně. Tohle je pumpovací místnost, jo? Tady jsme byli poprvé. No a tamhle se... Ne, tak ne, jo, tady vyjde, jasně. Jo. Tak si otevři i tady dveře. Jo, tady jsou dveře taky. Takže to hnedka... Zapnu tady. A schovej se do skříně. Jo. To doufám, že mě nevyhmáte ten bazarant, ty.
Už jde, už jde. Ne, nevím. Asi. Už jde, už jde. Počkej, ona se otevřela skříň, ne druhou. Ne, ještě tady není. A radši to neotevírej. Už ho slyším. No jo, je tady. Co děláš, ty vole? Co děláš? Rush. Pod postel, vole. To jste dal, jo. Ty král. A už je tady. Nemohl, že? Přesně tak. Asi tady, až to aktivuješ, tak ti to zase pod tu postel, víš co? Asi ano. Asi jo. No a pak máš ještě zapnout nějakou tu elektřinu, že jo? Nebo co to To bylo? bude tam ve prostřed, myslím. Jo? To jsme dělali tenkrát, že jo? Ne, Nebo v tom minulém let's play, jak jsme šli do prostřed, tak tam to bylo napsané. No tam to bylo napsané, že jo? Musíš aktivovat 2 ty pumpy. No, a pak jít tam do prostřed a zmáčknout to a pak asi No, někam asi utíct. to vypně radši. To je úplně trapný. Ty vole, já už myslím, že bude šel, ty vole. No a teď se bojím, že jo, protože... Teď se musíme dostat do prostřed. Ach jo. Osuď vyšel, že jo? Jo. Ty vole! A jsem v prdeli, vole, a jsem v prdeli, a to jsem Vole, v prdeli, jsem v zdroj. prdeli. To píči, Ty vole, někam zdroj. Pomoc. Kámo, A jsem v prdeli, nejsem. schovej se někam, ty vole do skříně, nebo co, ty vole. On je za mnou, vole. Není. Ale ty vole, teď nevím, tam bylo úplně samý bludiště. Vůbec nevím, kde jsme. Vůbec. Ty vole je tady. Um. Mám docela stažený půlky, abych ti pravdu Ale řekl. ty vole, jak se to máme potom vrátit, že jo? Hlavně nevím vůbec nic, že jo. Bazaran, ty vole, vykouřenej. To je asi jdu, no. Já jsem přeskakoval všechno, co se dalo, veď. Spíč. Hlavní stíž generátoru. Do hajzlu, ne. Ne. Ty vole, A jsem piči. ty piči Marko, co ty vole? To je zmrt, ty vole. Ach jo, ty vole. Ano, tak už znovu. Ne, už na to seru, ty vole. A kdy máme tebe zapnout ten jistič? Nevím. Ty krávo. Možná se brát ten spisovat tak jako. To je jedno. Jsem nervózní, protože jako... Když jsi nervózní, tak asi budeš rád. Vtipně. Jo, hrál jsem to ze začátku, kdy tam tyhle skoro nic nebylo a bál jsem se jak magor. Já se teď bojím taky.
Zase frčí bombardák. Ty ve Fanta Pepa jednička skur. Jo no, Fanta Pepa jednička. Já zase vohčuju, he. Otevře jednu skřínku a prásk! Jak je fakt? Backdoor a nazdar. Jo. Aha. Huhuhu! Dělej podposled, dělej. Jsem tam. Easy. Tohle už jsem se naučil, ty vole. No, tak jako... Přece jenom člověk, když to hraje po třetí, že jo, tak už to pak umí, no. Co po třetí, po čtvrtý možná už to. Ten let's play, že jo, to jsme taky hrál. To bylo 2krát dokonce. No, asi. To zapomněl a zase se schovil. Že bych mu nějaký vypál, až se bude koukat. Asi nehle, protože ten, když jo, mohl bys. Tam potom, jak se schoval v té místnosti, jak jsi zdržel, že jo. Tak tam mohl být ten, nějaký ten jistič. Já nevím teď kam zdrhnout. Což je horší. On si mě nevšim. Sem. On si mě nevšim. Doprava, sem. To vajdu. Schovej se pod postel, seru na to. Šel za mnou. Já nevím. Já myslím, že ne. Jo, je tam. Není. Jo, je tam. Není. Je tam. A jo, je. Prostě, to je naskriptovaný trapně. To je prostě, on celou dobu chodí v místnosti, kde jsme, že jo? A teď je úplně někde prostě. Jak mohl vědět, že jsme tady, tyjo? Musel běžet jak Usain Bolt, tyjo. Ale dveře. Prosím, ať ho nepotkám. Se bojím, protože já už se ani nebojím, že moc, ale ty Já tohle budou ty dveře určitě. já už se nejdřív radši schoval. Jo, hele. A teď se schovej. Jo, jasně. Kam? No, tady, tu. Ty vole. On sem přijde, že jo, to je jasný. Jo, vždycky přijde. A vždycky, když se schováš, tak přijde. No spíš, když to zapneš, tak přijde. Spíš, když se schováš, tak přijde. Protože předtím tam mohl jít tolika směr, když ho schoval se. Když to zapneš, tak přijde. Ale v Kdyby se schoval a přijde, tak ale přece... v té minulé místnosti, že jo, jak se schoval. To tam taky přišel, protože tam měl prostě celou chodbu, kudy mohl chodit. A tak on má nějaký trasy, kudy chodí, že jo, a plus ještě když to zapneš, tak přijde. Ještě kdybys to zapnul a on nepřišel, tak to můžu zapnout a můžu jít dál, že? A vůbec bys sem nepřišel, tak to bych se ani nemusel schovávat. Nám ještě počkal. No to je jasný, že mu nepůjdu tak do prdele. Tak a teď musíš jít zase zpátky k tomu. Zpátky do prostřed té místnosti a zapnout to, ne? Až teď, jo. Je to nějaký moc náročný, to. Ty vole! To je v prdeli. Ty vole, Jsem v prdeli. Ty jsi v prdeli! Nejsem. Ty vole, jsi v prdeli. Nejsem v prdeli. Dlej, Santy, ty vole. Santy, to je úplně jedno, ty vole. Jsi Santa, jsi Santa Claus. Ty vole. Diego, ty vole, Diego. Kde je Diego, ty vole? On je Diego, kámo, já to vím, zjistil jsem jeho jméno, je to Ale Diego. dostali jsme se zase dál, to je hlavní. Jenže teď zase nevím, kde je, ty vole. Já bych tady, no, byl tam, že? Je tam. Backdoor? Ne. Ah, Ty musíme jít prostě asi to zapnout, že? no jo, no. O tom vím. Nebo asi teda, no. Až to nedošlo, no. Už jo? Fakt. Jo. Jsem nekoukal.
strčil tam do dveří. Jo? Myslím, že jo. Že co teď? Tak. A co teď? Ne. To už být nemusel, ne? Já nevím vůbec, já myslím, že po mně půjde. Jo, ale dal jsem to. Tady jsem v klidu, že jo. On tohle tady neproleze. Jo. Já myslím, že jsem to zvládl. Jo. OK. Tady do ty dispečerské místnosti, že jo, tady. Jo, to bylo tady. A to je prasátko, není někde potom. Ne. Tady je ta místnost, že jo? Jo, ale já bych posilnil trošku zvuk. Tak na chvíli přerušíme to nahrávání a posilníme zvuk. Nemusíme se vyšel nahrávání. No já musím na plochu, že jo? OK lidi, tak hned jsme tady. OK, tak jsme zpátky. Tak jo, běž do té Jdeme na to. dispečerské místnosti. Jdeme do té dispečerské místnosti. Když tady něco aktivuješ, to... Jo, klávesnice beka. Ukládám, je to tam, brácho. Jo, ty. Je to tam. Cože jo? To jsem bral. Ty vole, já jsem se lek, kámo. Tak to jo, ty vole. Tak to jo. To je dobrý magor. A je to náš stát dobrý. Lord of War. Co? Počkej, to jsou záznamy, nebo je to aktuálně? Aktuálně. Ne, to jsou záznamy, ne? Tak se mě neptej. To bylo, jak to asi rozsekali ty těla, že jo? Jo, to by mohlo být. Ok, dali jsme to hlavně, to je důležitý pro mě. Jsme se nás posunuli o kousek dál. Ale bojím se. Já se bojím, že se Co? Cože? Je to u toho borce, ne? A není náhodou třeba on, ten Wallrider. Co? Ten cápek, že jo, co nám dal tu injekci. Ne. Když ten Wallrider jenom ze sebe dá kakata. Fakt netuším. Schovat se. To je super, takže tady budeme se schovat. Jo. Vole! Do prdele! No, Shit! stejně vidíš, že tam jsem. To si děláš Říkám, že já to hrovno dveře, nebo co? Asi jo. Budou hodný asi. Good. Ty vole. Tak jo. OK. Kurva, já se lekal. Já jsem to viděl. To prdele. Ty zmrde. Na tohle já nemám nervy, jo. Na zrcáci. Cože? Jo, jako já vás nebudu dušit, Ach jo. Takýho pičáci, Ukládám, tyjo. OK, hele, otevřený dveře. Ty ale jako nevím, jako o čem to tady je zas. A taky ne vůbec. Je to zas, ty bude cápek na vozíčku. Trošku sešívaný, ne? Slávista. By to pochopil. Oni to byli od jak živo. Jsou tak chloklatí. Ty vole, ty pičo! Ty vole. Holy shit, Ty vole, saty, viděl jsi to? Jo, král. viděl jsem to, Nick. Vypadni, vole, vypadni. Proč jsi mlátil do hlavy, ty vole? Co tady mlátíš všude do hlavy? Vstávat! Vstávat! Ty víš, že nemáš ty baterky nekonečno. Ano. Tohle se pořád mlátí. Já se docela lekám. No to si děláš prdel. Mezera. Psycho.
to ne, Co ty posledná kurva? To si děláš prdel. Ty vole. A mě vytryskla slza normálně. Ty vole mě trská, ty vole pod paždí, ty vole. To mě poser, tak to bylo Čili jsi zase v tom vězení. Ano. Já jsem furt tam, že jo. O můj bože, ty vole. To bylo brutální, Dejchy, kámo, dejchy. Dýchám. Já to ještě nehraju, chápeš? To, že prostě koukám. Ty to hraješ, sedíš vedle mě. Cože? Jen nebyl tady ti cápci, ty nahodí. Byli. Na za chvilku budou honit. No. Follow the blood. Follow the blood. Cože? Oh shit. No jsme ty vole pochcípaní. Můj smraďoch, tvůj smraďoch, smrdí hajzdarov, padnou kytky. Jedí jenom zbytky. Ale tu krvovou stopu mám sledovat. Jo. Bude asi vončo, viď. Selektiv Já ne. Ale bojím se. Down the drain. Oh yeah. Ale spis. Chtěl by to nějaký baterky. Tohle na. Skočíme tam. Jo. Tady mohly být baterky, viď. Možná. Tady ne asi, no. Vám děkujem za Ty vole. baterky. Co? To bych už jsem někde viděl, kámo. Ty vole, můžeš se schovat tady. To je špatně. No, jako ty mám docela nahnáno. Hlavně nevím, kam mám jít, že jo. Můžeš sledovat tu krev. A. Shut up! Cože? To je ten kokot, ne? To je normální férovka 1v1. Nepůjde po mně, že jo? Věřím, že jo, vole. Já půjdu jako myška, kámo. Nemáš baterky? Baterky! Baterka. Oh yeah! Se toho cápka bojím. To je ten, co nás zabíjal, ne? Ne. Ne jo. Ne. Ale podobně jak si. Ale stojí a čumí, takže zatím je to v pohodě. Teď se bojím. To prdele! Tak to ne, ty vole. To byla 1v1 proti tomu cápkovi. Smlete se. Zdrej! Zdrohám, vole. Kudy? Nevím, kámo. A jsem v píči. Asi piči! Asi vole. piči! To piči. Ne, tam ne, ty vole. Kam ty vole? No jsme prdeli, ty vole. Tak jak to mám dělat? No, Nevím, tyjo. Nemám na to nervy. Dáme to zase někdy příště, ne? Asi jo. Tak jsme dneska udělali aspoň trošku. Snad se vám to lidi Bude líbilo. líbit. A Bude bude líbit, no. Spíš líbilo, že jo, když si došli až do No. konce. Možná. A určitě někde natočíme zase třetí díl, až Zase vychladnem prostě a přesně tak, a až na to budu mít prostě nervy, protože až vyschne ta krev. tohle je fakt o nervy, no. To bych taky mohl mít pak trvalý následky, tyjo. A hlavně ty vole, prostě ti to vrátí hrozně zpátky, že jo. Jo. No tak vám děkujem, že jste koukali. Snad vás to teda bavilo a u dalšího let's playe se mějte hezky. Čau. Čau.